Need for Speed Pro Street. Tuto by měla být dokonce desátá část. No, tak si uděláme menší shrnutí. Část číslo 10. Kariéra 30%, ale tady ty čísla si myslím, že znamenají úplnou piču, protože... No, ten přehled jako takovej asi znamená dost. Jo, tady je krásně vidět, že já ještě nejsem na cestě k žádnému z nich. Například tyhle ty procenta v tom Most Wanted neznamenaly prakticky vůbec nic. Já si říkám, že se tady s tím možná moc seru, že dělat všechno zelený je trošku zbytečný. Možná, že bych to mohl trošku pušnout víc ten progres. Já nevím, jestli to má smysl dělat všechno zelený. Protože já asi toho dělám hodně nepovinnýho, no jako... Chápem se. No, každopádně zatím budu pokračovat v současným tempu. Není důvod ne to nedělat a jo, jdeme se podívat na ten race day. Vezme si tam RX, tady to auto, furt nevím proč ty vůbec mám, GT500. A to je vlastně všechno, co potřebuju. Jo, to je to s tím Wheelie Competition. Tady si furt nevěřím, no, co se toho týče. Bych si tady musel připravit nějaký auto, který bude dělaný na to. Já myslím, že bych i mohl, jenomže já do toho zase budu muset vrazit tolik peněz, že se z toho poseru, no. Ten Viper, nebo co jsem si to sem dovést někam, ten by šel, no. Jenomže, aby se to postavilo na zadní, tak to bude chtít nějakých 130 tisíc do toho vrazit, bych tak odhad. Což není úplně hezký, co? Tak jdem pokračovat tady nahoru. Mazda, GT, to a to. Takže, začal bych klidně takhle gripem, ono zajezdit si s Mazdou je takovej ideální způsob, jak se tady v té hře rozehřát pro mě. Dva dny jsem to nezap, tak doufám, že to nebude těžký průser. Ale já už tady tu hru mám docela v krvi. Ale ne, že mi zase někdo rozbijete Mazdu. Parchanti. Jsem koukal, že to YouTube tady tu hru nezvládá úplně nejlíp, ale furt by to mohlo vypadat hůř. Abych to upřesnil, když já to video nahraju a vyrenderuju, tak to vypadá nádherně. Na to vysoký bitrate všechno, nehraju to na YouTube. A wow, už to tak slavný není, hej, hej. Moje Mazda. Ty. Já mám nejlepší čas kola, ty sice kurva hezký, ale... Potřebuji být první. Ty vole, to škublo s tím autem jak svině. To se to možná nezdá, ale bylo nějaký nepříjemný. Jsem pátý furt, to je hrozný. To tady nevidím moc dobře, no.
Já nedoženu. My tady jezdíme všichni úplně stejnou rychlostí. A já nemám prostor to tady bohuli trošku víc. Ale tak 4 z 8 to mi furt něco dá, ne nějaký body, takže v pohodě. To je trošku zklamání. Ještě žádný prachy, ty vole, hlavně, že jsem si tady rozjebal auto, nebo já jsem si ani nerozjebal, nikdo mi tady rozjebal auto. A prachy? Plná píča, jsem v mínusu. Taky mohli najmout víc štětek. Tady chodí furt dvě ty samý. Max grip, ty vole, tak to jedem. Mohlo to být ale mnohem lepší a bude to lepší. Tohle by šlo zvládnout za 12. No, to je hodně troufalý, ale. Nedrží to vůbec trasu. Dobře, za 12 fakt ne. Teď ještě ne. Ten čas přijde, ale. Každopádně, můj čas je mnohem lepší, ten teďko. To táhne hrozně do strany, to auto nechápu proč. Já právě přemýšlím, jestli náhodou tady to, jak já všechny race day chci mít dominated, jestli to náhodou není ekvivalent toho, jako kdybych v Most Wanted dělal úplně všechny závody. Ale tyjo, štětka se napařuje na kapotě, super. Tady nějaký honič chodí teďko s foťákem. Chce si to dokumentovat. Ale ta druhá chce asi taky, abys fotil. Tak jo, jdeme driftovat. Protože tyjo, už bych docela rád vyřadil nějakýho toho skurvenýho bose. Já to totiž ani nevím, jak to probíhá pořádně. Tak. Nějaký pořádný drift. Strčíme tam nitro, ať se to pořádně rozjede. Zatím luxus. To byl tak čistý a tak luxusní drift. Já jsem tak dobrý. Ty vole, kurva. To je skvělý pocit, co?
To neznamená, že to neskusím ještě trošku překonat, jo, prdele. Ne. Ne. Mně to nešlo přetočit na druhou stranu. Nevadí. Stejně tam ten rekord už. Ale překonám. Výzva by to byla ale dobrá. Já to beru jako výzvu, hele. Kdybych chtěl, tak to můžu udělat i tím trapným způsobem, že si napřed soubnu. Ale já to chci mít za stejných podmínek. Ne, to nedám. Nebo že by jo? Kolik to bylo? To bylo nějaký 3,8, ne? 3,9 dokonce. Nevadí. I tak je to luxus. A prosím tě, rozbitý, to není rozbitý, to je jenom... To je jenom zvedlá kapota kvůli lepšímu... Aeroflow, nebo jak se tomu říká. Cože, já mám 12 bodů, ty vole, tak já jdu chodit kanálem. Ty vole, tak to jsem nějak podcenil celý. Dělám. Co to kurva dělám? Jak je možný být teďko tak špatný, když jsem jindy tak boží? To znělo jenom malinko narcisticky. A já jsem se pak nasral. Tady není kde, vole, to, tak kdo to počítat, by mě dostat přes držku, já bych měl mít mnohem víc bodů. Ale ta trať není kompatibilní s mým skillem. To je nějaký divný. Tak já už tohle to nedám. Tady bylo lepší ho opustit. Výjimečně. Prodělal jsem tady víc, než jsem viděl, skvělý. Ach jo. Ale tohle jsou rychlostní závody. Které by byly velice zajímavý, kdyby se nebal. Že moje M3 na to nestačí, tak já si vezmu Vipera jako zálohu. Ale rychlostní si teďko velice rád zajezdím. Top speed, jo. Nemůže tady být jenom speed. Ach jo. We'll be right back.
Tak jo. To bude zajímavý. To, na co jsem se nejvíc těšil, jako speed challenge, mi nakonec vůbec nejde. Ale uvidíme, třeba sám sebe překvapím. No, tak to nebylo hezký. Trošku mi tady možná chybí zpětný zrcátko. Já mám jenom jednu bombu do prdele, já myslím, že mám tři. To mám na mazdě, mám tři. Tak. Akorát to opravo toho auta, no. To bude zase projebávačka. Jako svině, co? Hele, bylo to nějak špatný. Tak to je v pohodě. Time attack, anebo grip class na totálně skurvený trati. Je to těžká volba. Dáme si speed challenge, když už jsem u toho, hele. Ten Viper. Nebo to je BMWčko. To je BMWčko. Mám 513 koní. A top speed 371. Ne, to byl ten Viper, na co jsem koukal. BMWčko. Je silnější. Akorát možná taky víc váží, no. To já se toho trošku bojím, toho speed challenge. Možná, že to BMWčko stačit nebude, ale musí stačit, já ho mám jenom blbě poladěný. Já jsem to ani tady nedal nejrychlejší. Si děláte prdel, ne? Chcete mě kurva nasrat? Vždyť jsem použil i nitro, tak co tady mám si jiného dělat potom v tom případě? Občas si člověk musí přiznat, že prostě vyladil auto jak úplný čurák. A já to přiznávám teď. Ale ona to... Ona to sklesá zpátky na nějakých 290.
Ty vole, já to auto mám fakt v piči. Já ho překopu. Co se týče nastavení, nebo no ano, nastavení motoru a té aerodynamiky, protože tohle to je fakt totální shit. To je tak skurvený shit, že ti kreténi, kteří jsou za mnou, jsou přede mnou, i když ještě se jim nezapočítala rychlost tady z toho checkpointu. Až takhle je to smutný. Teď budu... Ano, teď si užiju chvilku slávy, kdy budu... Ale počkej, mě to skočilo z pětky na... Já ze sedmičky na pětku, tak jak to funguje, tak... Tak to není takhle, že... No se to napočítá v real timeu, no se započítá ta pozice, až když projedeme všichni. Jeden se teďko rozsekal, takže já jsem skočil na čtvrtý místo. A jo. A ostatní to tu do něj narazili. To jsou čuráci. Už asi vím, proč ta kamera dělá takovýhle pohyby divný, protože 240 fps je moc, co? Ale pokud budu druhý, tak mě to nějak extra nevadí. Tak to je super. Tak to je ještě v pohodě, hele. Ano, vyhrál jsem, ale nejsem si úplně jistý, jestli zvládnu zbytek. Bych potřeboval 15 000 bodů ještě, no. Můžeme zkusit ten grip class ještě. Ale jsem zařazený v lepší skupině. Takže jasný, co je cílem. Dostat se do té horší. A předjet je taky. Tak. Ideální, perfektní, přesně podle plánu. Tohle už nebylo součástí plánu. Ale vidím, že to tam je nějaký populární. A jenom dvě kola, ideální, perfektní. Možná by, že by to šlo ještě dominovat.
Dajme tak, si dáme. Johle, to jsem úplně zapomněl, oni tady nejsou jenom dvě štětky, oni tady ještě mají toho svýho štětce taky. Tak to jo. Aby se neřeklo asi, no. Kdo ví, no, třeba by si chlapi stěžovali, že je tady málo mužů, že je to diskriminace. Že se jim nelíbí, když to tady startujou polonahý štětky. Kdo ví? Tak, bude to? Nebude to? Bude to. Věřím domů, bude to, ano, je to. Touto Reaper, no, zatím jsem se ještě k tomu nedostal, že bych tady dělal totálky. Nitrosite, to je úplně skvělý. To je právě v těch pouštích. To je za mě nejlepší část Need for Speed Pro Street. A taky část, kde asi bych si tipnul, že plno lidí utratila obrovský částky za opravy, protože tam udělat totálku je až příliš jednoduchý. Tak a teď se jdeme podívat na to posraný BMWčko. Protože nechápu, co má furt za problém. Má nejlepší díly, OK. V tom případě je tady někde jiný problém. Bych si tipnul, že to bude... ...1,4 tuny. Weight to power ratio vypadá, že je absolutní shit, co? Bych si tipnul. A teď má top speed 395. Tak jak to, že to nejde? Stage 3 motor. No to už jsem kontroloval, tady je všechno stage 3, že jo? Tady jsem dokonce ubral přítlak. Což si doteď mě si myslí asi úplně dobře. Počkej, ale teď to je nějaká pičovina, ono nemá top speed 370, ne? 395? Není možný. Tak to musí být někde tady rozbitý. Ježiš. No.
Já jenom přemýšlím. A já to vždycky dělal takhle, že jsem to měl. Právě. Něco to je prostě špatně. V tom, aby se ty vole někdo vyznal, co? Jak tohle to funguje přesně? To je možná ten problém. Jsem to rozmrdal takhle. Brzdy tam nemá namotovaný. Ne, že by na tom nějaký star záleželo, no, ale... No dobře. Když tam tady dáme ty brzdy, který... No. A... To nitro, protože se prostě hodí. Tady ale úplně jiná top speed. Já tam dám jiný spoiler. Tohle mě začíná najebat už. No. Jasně, ten problém bude v závodní sedačce, to víš. Ty vole. Když to pojede 377, budu spokojený. Možná, že jsem trošku ubral top speed. Ale za to, to zase ty rychlosti dosáhne jednodušeji, že jo, než když to bude furt na 270. Já si myslím, že lepší už to nebude. Pak se ještě můžu nasrat a udělat to jako před lety, to jsem na to používal úplně jiný auto. No. Nebo ne úplně jiný, prostě jiný. Trošku. A hned to otestujeme. Jo, to už je hele v poušti, super. A to je i ta známá trať, legendární trať, mám pocit, že jo? To je úplně perfektní. Na tyhle tý trati jsem se najezdil, nebo to není ona? Já doufám, že jo. Ne, není, možná opačná.
ale přijde mi, že to je ona. Kurva toto jede, ty píčo, tak to jsem ani nechtěl, aby to bylo tak rychle. Kurva ty vole. Hele, jsem blízko tomu, čeho chci dosáhnout. Rychlost, na který se to teďko drží, je vyšší. Ne, furt je to shit, ty vole. Tohle se musí vyřešit jednou provždy. To auto se prostě chová. To auto se chová jako kdyby... jako kdyby ho něco tlačilo dozadu. A já potřebuji vyřešit jednu záhadu. Já mám takový pocit, že je moc těžký, nebo něco takový, nějaká takováhle pičovina. A proto to jede. Až takhle hrozně. Bych z prdele zkusil. Tam nechat Areo takhle. V takovém případě. ...110 na 240 za 6,6. Já nevím, jaký tam byly hodnoty předtím. Ale nic tím neskazím, nic mě to nestojí. Pojďme to klidně vyzkoušet. Uvidíme, moment. No, já tomu ještě dám chvilku. Teď zase ale používám jejich vzduchový tunel. Maximálka splněná. To je v pohodě. Je to lehčí, ano. Je to lehčí, takže to jede malinko rychlejš. A zase se to stáčí k těm 200 něco, 290, 80. No. Jako jo. Já bych to asi shrnul takhle. Mý pocity. Já když jsem to hrál před lety, tak jsem do toho narval nejspíš stage 4 díly, který se normálně sehnat nedají. A proto se teďko snažím dosáhnout něčeho, čeho se poctivě dosáhnout nedá. Tudíž. Bych to viděl tak. Že auto za 35 tisíc mě zkrátka v tady v tom směru nedokáže úplně uspokojit. Chtělo by to něco... nějaký Lamborghini ideálně, nebo něco takovýho. Že tyhle na to asi nemám prachy. Uvidíme. Já si teďko od toho dám menší pauzu. Pak sem střihnu pokračování. Need for Speed Pro Street má
schopnost, že když se opustí kariéra a ne ten race day, tak se dá pokračovat. Uvidíme, jestli mám pravdu, ale protože se to načítá, tak mám pravdu. No a jdeme pokračovat dál, když už se tady daří ve speed challenge. A když už mám teda nitro, třikrát nitro, tak si můžu troufnout na ten top speed. A mohlo by to dopadnout trošku líp. Hele, M3E92, to jsem právě používal já na ty speed challenge kdysi před lety. A já mám pocit, že to jelo líp. Ale tady s tím autem jsem taky jezdil kdysi na lemkách, no, ale dobře, byly tam stage 4 díly, pravda, no. Moje chyba. I v tom E92 byly stage 4 díly. To jsem pak nevychytal teďko, no. Je tady checkpointů hodně, no, ale snad to mít 3 bomby nitra v pokraju. Jsem zapomněl, že renderuju ještě Red Dead Redemption, ty vole. Asi to tomu kompu nevadí. První čuráci, stačí si koupit nitro, vole. Ha? Ty vole, ty krávo, to mohlo být hodně špatný. Ty vole, co tady děláš? Co se ani nepřijde, že někdo, jo, už se to tu píše. Třetí, to není špatný. To není nejhorší, to mohlo být horší. Jdeme na drift. Že bych už nějaký to prostředí dneska vydal, dneska je tyve 20.11. Už bych mohl, ne? Původně jsem chtěl začít 1.12. Ale zrovna jsem se dneska dozvěděl, že... Znám hned dva lidi, který pojebala nějaká štětka, jakože s nima vyloženě vyjebala. Taky možná pošlu aspoň, že se můžou dívat na můj úžasný skill v Pro Street. Kdyby neměli co dělat, tak chtěli přijít na jiný myšlenky. Jenom z toho důvodu bych to mohl pustit ven. Mě taky kdysi pojebala jedna štětka.
bylo strašný, ona se mě snad pokoušela donutit k sebevraždě kdysi dávno. To je díky bohu za to, že jsem se na ní tehdy vysral. To byl vlastně důvod, proč začal tady ten kanál, když jsem chtěl přijít na jiné myšlenky. Teď už mě to dávno nesere. Teď mě sere, že neumím driftovat na týhletý skurvený trati. Cože? Počkej, to už byly tři. Já tady kecám. Tak to ne, hele. Já nebudu sedmej. Já nebudu sedmej. To teda ne. Já takovej Drift King obávanej, teda doufám jednou. Až si to rozdám s tím Drift Kingem současným. Jej, jo, tak to si děláš prdel. Tak to je ta... Je tady první totálka. Jako čekal jsem to všude. Čekal jsem to. U gripu dost často jsem si říkal, ty píčo, tam byly milimetry. Čekal jsem to hodně. Čekal jsem to hodně u... No, 43 tisíc by to stálo, ještě že tady je marker, ty krávo. Čekal jsem to hlavně u Speed Challenge. Tam jsem se už byl tak čtyřikrát jistý, že to tam bude. Ale naštěstí... Tam vždycky byly nějaký centimetry navíc, že to vyšlo. Ale ty vole, u driftu, tak to už chce jako fakt hodně velký štěstí. Já to nedám, já tady, hej, co dělám blbě, je to o technice, o rychlosti, nebo, začínám to jebat už nějak, jo. Začínám to tady nějak srát. Prej půl drifting, teď je to zatím můj nejlepší pokus, kurva. No, vida. Už jsem se bál, že tady zůstanu zaseklej, ale dobrý. Tak jo, ještě líp. Ej, drifting je kurva zpátky, pičo vole, jo, pojď. Kurva. Jsem tady zbytečně brečel, jsem to zase zandal jak úplně největší bůh tady. Tyhle ty velkou hubíky, co se mi vrátí. Já vím, že v té hře nějak moc dobrý nejsem. Ale musím si z toho dělat prdel, dokud mi to ještě jde. Protože až začnou ti kingové, tak potom tady budu brečet. Tak si to aspoň doteď můžu užívat, ne? Ale nezajel jsem náhodou ten samej závod dvakrát. Ne, jedno je speed challenge a druhý je top speed. Tak teda mám ještě jeden top speed run. Jo, dneska půjde to pro Street ven. Je na čase to tady rozjet, mě ta hra fakt baví. Sede mě tady mít 10 částí. Takhle někde na... No já už to mám vlastně ne na disku, ne, já už to mám na YouTube.
Nedá se vypnout tady ta skáková kamera, protože na tolika FPS to očividně nedělá úplně dobře a... to asi nepůjde, no. Já to zkusím stáhnout třeba na 120, uvidíme. No ten už se jenom rozsekal, si děláš prdel. Hovado blbý, noobe. Zase checkpointů. Jedem. Vole, ty krávo, ty vole, jsem se jak svině. Byl dobrý jumpscare, jsem čuměl zrovna na mapu. To je něco, jako když se proti člověku řítí, nebo vyřítí na dálnici v protisměru důchodce ve Fabii. To bych nikomu nepřál, tyjo, viděl jsem to u někoho na videu, kdo mi to jednou poslal s osobní zkušenosti, já nevím. No a tady byl šel nitra. Tady asi končí, ty vole, to je hodně dlouhej závod, co? Spousta příležitostí rozsekat svý auto. Hej, tak to teda ne, já využiju tvůj vzduchovej tunel. Ha. To je v pohodě. Nějaký body mi to dá. No. No, i když já potřebuji docela dost bodů, kurva. Počkej, co je ten grip v poušti? Jo, tady je vlastně všechno v pouští, kurva, jasně se najednou neobjevíme v lese, že jo, no, jsem debil.
Takže, pánové, i tady v poušti platí moje Mazda. Zůstane pana, než mi zase rozbijete. Že tady sereš. Jo, ty si dáš taky nitro, jenomže tím... Dobře, chtěl jsem prohlásit nějakým namachrovaný řeči, ale... Sklaplo mi. Tak se je prohlásím teďko, ty blbý hovado. Kurva! Ty krávo, dobře, tak tohle se nepovedlo. No tak to mohlo tak krásně vyjít, kdybych nebyl úplný kretén. Je to lepší akceleraci, fakt že jo. Já se obávám, že tady z těch aut už víc nevytáhnu. Já budu nucen trošku obměnit svůj vozový park. Drag se zatím drží, drift se drží. Ale co se týče gripu, ano, a Speed Challenge je sama o sobě kategorie, o který nemusím mluvit, že? Grip je takovej, tyjo, když to nekurvím, tak to jde, no. Když to skurvím, tak už nemám moc, to si děláš, prdel. Dvě totálky, ne. Ty vole, dvě... Furt nic. A už to tady lítá. Ty vole, to jsou pálky, co za ty opravy. 40 tisíc prostě, to je cena nový auta. Ne tak dobrýho, ale i tak. A to jsou ještě takový pohrobí totálky, že se to tam převrátí. To nejsou ještě takový ty správní, že z toho lítají plechy. To jsou takový nudný totálky. Tak, tady už vím, že nitro je riskantní, oni ho stejně taky dají, co? No, jasně. Tady bych toho využil. Dobrý. Tři kola, nemohly tam být dvě, sakra. To není úplně zas tak krátká trať, ne?
Možná se s tím autem zbojím, tyjo, asi bych to měl trošku. Já bych na to víc šlapat, kurva, no to přesně. To jsem nechtěl. Když ty zatáčky jsou hrozně takový, já se bojím, jo. Je to takový zrádný. Je to svinstvo. No, takhle bych měl projít ty zatáčky, až na ten písek. Ale jinak dobrý. Je to tam. Co pa si dáme teďko? Ale Drake tady ještě nebyl. Na tuto race day. Akorát mě to táhne k levý straně, to auto nevím proč. Takže to bude v prdeli, až to skočí v pangejtu. Chudák ta štětka, jí budou bolet ruce, nebo jí musí bolet ruce celou dobu, co my tady zahříváme pneumatiky, tak ona furt drží ruce nahoře. Potom jde znovu a znovu a znovu a to jsou jenom závody, které se účastním já. Celou dobu tady ještě jezdí ostatní NPCčka. Ty vole, já to fakt budu muset ubrat, ty. Neříkej mi, že tady bude třetí totálka dneska. To teda ne. Ty krávo. A tady to s tou kamerou to určitě dělejte FPS. To bude potřebovat ubrat, no. Tak tuto rekord nebude. Jako těch 30 sekund, co jsem tam vzal teďko. Ty vole. Já ty auta musím poladit, možná mimo kameru, protože to bude nadlouho. To je tak hodinu toho sedět a fakt to jako štelovat nejspíš. Ty krávo. Co se to tady dneska děje do piči? Hej, to auto nedrží na té silnici. Je sice hezký, že umí tuhleto postavit se na zadní, ano. Ale to umí náš pes a taky, jako, z toho nejsem odvařenej. Je pravda, že psa nepoužívám na drag, ale i tak. To je strašný. Já jsem tam někde něco posral, to budou ty pneumatiky, já jsem je totiž hrozně nahustil. A ono se to teďko nedrží na silnici, na tyhle ty křivý pouštní už vůbec ne. Blbý je, že já bych to i uřídil, já nestíhám řadit a dělat všechno ostatní.
A teďko se to chválí, ale mi přijde. No ty vole. Co tak, co to bylo předtím? Nechápu. Jestli pak to nebude těma FPSkama, když je ten, ta kamera z toho třetího, chápem se. Já se obávám, že to asi s tím bude souviset trošku. Ty vole. Marker. To jako fakt nebudu platit. No tak jo. Tak zase příště u dalšího Need for Speed Pro Street. Na začátku videa jsem přemýšlel, jestli to všechno dělat do zelena. A došel jsem k tomu, že se budu snažit to dělat do zelena. Když to půjde, tak ano. A jsem si jistý, že to půjde, protože brzo snad nakoupím ještě lepší auta. Tak jo, tak zase příště u dalšího Need for Speed Pro Street.